Dneska mi přišel ten největší balíček z Temu, co jsem si kdy objednala. Je to kočičí škrabadlo a jsem na něj zvědavá. Bylo hrozně levný. Dělalo mi vůbec problém ho donést po schodech nahoru. Váží to asi 16 kg, takže se na to jdeme hned podívat. Koupila jsem takový větší škrabadlo, aby se na to vešel Henry i Mitzi. Tady je takhle návod. Fakt mě to hrozně zajímá, protože jsem ještě nezkoušela objednat z Temu něco takového, jako je nábytek, nebo skříň, nebo škrabadlo, ale zatím to vypadá dobře. Ale tak hlavně, aby se to líbilo Mitzi a Henrymu, takže já to jdu zkusit postavit. Píšou tady, že na to jsou potřeba 2 lidi, no tak možná budu muset někomu říct. A jdeme na to teda. Takže jsme to všechno vybalili z krabice, bylo tam toho docela dost, docela jsme se zděsili, ale šlo to docela rychle, začali jsme to sešroubovávat. Byl u toho fakt jednoduchý návod, takže si myslím, že by to zvládl sestavit fakt každej. Tady už jsme to měli skoro hotový a tady už můžete vidět finální výsledek, tak co, líbí se vám? Teď si ho šla hned zkontrolovat a myslím si, že uspělo i u ní.